Dámy a pánové, vážení hosté, dobré odpoledne. Já jsem velice rád, že vás můžu přivítat tady v obci Pálkovice. Jsem rád, že můžu odstartovat tento krásný, já už bych řekl spíš minifestival, protože obecní dožínky zní hezky, ale když jsem se díval, kdo tady dneska bude vystupovat a co vás dneska čeká až do brzkých ranních hodin, tak si říkám, kam se hrabou festivaly tady v širokém okolí. 625. výročí založení obce, to mluví za vše a je třeba to pořádně oslavit. Dneska bude vystupovat Voxel, Xindl X, kapela Nebez Havířová, Elis, výborná talentovaná zpěvačka a mnoho dalších. Dámy a pánové, prosím, udělejte mohutný potlesk pro Hradišťan s Jiřím Pavlicou. Já vás všechny tu pěkně vítám, doufám, že nám vydrží počasí, že se nikomu nic špatného nestane a že tu vydržíte s náma co nejdéle, takže pěkné odpoledne. Já bych touhle cestou chtěl poděkovat svému realizačnímu týmu, nikoli jenom nám čtyřem, kteří jsme zde byli zmíněni, ale za touhle akcí stojí další desítky lidí, kteří zde nejsou vidět, kteří zde jako včeličky pobíhají kolem dokola a starají se o to, aby to všechno v pořádku klaplo. A také bych poděkoval panu Erbenovi, který přijal naše pozvání a ujal se moderování 12 obecních dožínek. Dožínky, to je takové poděkování všem těm pacholkům, pomocníkům, děvečkám a dělali to nejenom komunisti, dělali to ti sedláci, kteří živili celé ty dědiny, dělali to lidi proto, aby poděkovali těm svým pomocníkům, že se jim podařilo skrýt úrodu, že teď už se budou mít možná dobře, že jsou zabezpečeni na další rok. Takže ty dožínky, to je taková vzpomínková víceméně akce na to, aby jsme nezapomínali na to, že jsme na dědině, a aby jsme pořád mysleli před sebe, že vždycky je těm lidem poděkovat za to, že něco udělali. Protože dneska třeba nemlátí, nesuší seno, ale platí daně. Jo, takže za ty daně, ať mají nějakou aspoň zábavu. A už to trvá 12 nebo 13 roku. A dívejte se, ty dožínky opravdu mají svoje opodstatnění, lidi tady jsou. A jsou všichni nadšení a dneska už nevědí ani to, že jsme to začínali opravdu s tím jedním vojenským stanem a 7 nebo 8 lavkama. A největší hvězda celý dožínek byl Modrokvítek. Za mnou teďka zrovna probíhá 12. ročník obecních dožínek v Pálkovicích. Tyto dožínky jsou letos svým způsobem přelomové a to ze dvou důvodů, protože jednak letos slavíme 625. výročí založení obce Pálkovice. To je taková první věc a jako dárek tady k tomu výročí jsme si dali nové logo Oblaku ovečku, kterou můžete vidět třeba tady na mém tričku. Druhý důvod, proč tyhle dožínky jsou přelomové, je ten, že tahle akce každý rok nabývá takových rozměrů, že dneska stojíme na rozcestí toho, jestli to bude akce typu nějakého malého festivalu, který bude stahovat tady v místní přespolní z okolí, anebo zda to bude takové menší sousedské posezení, pokecání u piva, u guláše a tak dále. Mým velkým snem bylo, aby letos na obecní dožínky přišlo aspoň tolik lidí, co máme v obci obyvatel.
příští rok určitě budeme pokračovat v tomhle trendu, který jsme nastavili letos, protože myslím si, že jenom z těch ohlasů lidí, které jsem tady dneska potkal, je velmi jasné, že lidi chcou vidět hvězdy, jsou rádi, když hvězdy přijdou tady za nimi, tak proč ty hvězdy tady nepozvat, když lidi z toho mají radost. A vydržím pár zim. Říkám ti, spánek je pro nuly. Chce to po nocích, Borgeny, po ránu, Red Bulli. Nebudem bulit, že nám život bulí. A když máme splín, můžeme se zhulit. A když máme splín, můžeme se zhulit. Vykašli se na to zlato, ty nemůžeš za to, že mi je tak, jak mi je. A nejsi to ty, je to jen chemie. Vykašli se na to zlato, ty nemůžeš za to, že mi je tak, jak mi je, nejsi to ty, je to jen chemie. Se bolí to a vy se bolí to. Říkám, ale to se není čas, zítra mě tu máš pod jménem zas. Padá ti připravení, oči se napadá.